Petře, odkud jste vy? To jsem já, kunšty, pranky a raky. Praze, Praze. Takže v Praze. Dobře. Čím se živíte, Petře? Habibi, taliny. To bylo jenom jako životní nouze, nebo co to bylo? Jsem si zažil strach a bydu. Na pracáku. Jak dlouho? A čím trávíte volný čas, protože máte spoustu volného času? Habibi, taliny. Tak jo. No a příště zase na viděnou, aspoň doufám. Není problém, tak já přijdu.